A k tomu teda řeknu, můžu pomoct. Za prvé, nešlo o nabídku prodeje pozemku. Toto nechci nám prosto jasně říct. Když se na realitním serveru objeví, že vůbec prodává pozemek a minimální cena je pak 7,5 milionů, tak prostě hrát si tam jedno slovíčko takové či omaké, ale na všechny, myslím si, na 99% lidí to musí působit tak, že je záměr toho pozemku se zbavit. Na vás to možná působilo, ale my jsme si dávali pozor na to, aby to tak nevyznělo. A to, že jste to takhle pochopil, tak to je spíš tím, že jste to zřejmě načetl podrobně. Tak já jsem jenom hloupý chlapec z vesnice, ale já si myslím, že takhle každý, s kým jsem se bavil, tak to pochopil, tak asi jsme všichni takový. No tak já netvrdím, jak jste, to je celkem jedno. V tuto chvíli ten inzerát je podaný tak, že obec hledá investora. A to myslíme naprosto vážně, to není tak, že bychom si hledali nějakou jakoby, cenu za metr čtvereční. My hledáme jiné alternativy, čemu jste nás vyzval. My hledáme jiné alternativy, než vydat 87 milionů korun za soukromé gymnázium na tomto pozemku. Tohle je soukromé gymnázium? Kdyby jste ho svalovali jako soukromé gymnázium? My jsme se na to ptali, co to vlastně tam má stát. Tady stojí, pane místostarosta, myslím, že nechci mluvit. Tady je projekt, který máte ve fázi stavebního povolení, včetně tendrové dokumentace, všeho připravení. Je tam pozemek, který je tomu hodný. A teď ta budova, která je, a je úplně jedno, jestli se jmenuje JVC, ABC nebo XY, je to úplně jedno, jestli se nazve střední školu, Jesenice, či jakkoliv jinak. Ale podstatně je, že ta budova je tady. Je možná a je možný realizovat. Já se ptám, vy jste se už poptával nějaké finanční zdroje na to, nebo něco takového, že víte, že to není možný realizovat? Ne, já vám říkám, že nechceme toto realizovat. Vy to nechcete? Ne. Takže podstatný je, že není vůbec o reálnosti nebo o adekvátnosti té nestávy, prostě nechcete tady realizovat střední školu. Za těchto podmínek, které jste nám tady vlastně definovali vy. Jakých podmínek? To znamená, že ta budova, kterou jste nechala malovat, je v tom té podobě, jaké je namalovaná, to znamená podle nás není úplně vyhovující pro střední školu. Za druhé, že je na malém pozemku, na velmi nevhodně umístěném pozemku. Uh-huh. Za třetí, za čtvrté i proto, že jste neměl ani řekněme, vyřešen problém, jak tu střední školu v uvozovkách provozovat. My nevíme, jak ji provozovat. My prostě netušíme, jakým způsobem my jsme zajistili provoz takového školy. Před tím rozhodnutím zeptal jste se mě nebo paní Čmelíkové, která byla zodpovědná za školství, či nějakého dalšího místostarosty nebo dalšího radního, který o tom rozhodoval? A proč bychom se na to ptali? My to prostě v téhle podobě nechceme realizovat. Ano, ale to přesně ono. Ano, to se máme. Potom teda, ale to se dopouštíte volebního podvodu. Ještě se sám slyším. Já bych ráda řekla tady... Nechceme realizovat střední školu, Ne. Já bych to rád dělal do věcní roviny. Já si myslím, že tady je přesně to, co jste řekl. Vy to prostě nechcete realizovat. Za těchto podmínek, které jste nám předali, jaký podmínek? To znamená znovu, budova za rozpočtovaná na 87 milionů, na pozemku malém, podle našeho mínění, na nevhodném místě, aniž by bylo zajištěno financování a provozovatel. Za těchto pět podmínek jsme to nebyli ochotni realizovat. Klíčový cíl je financování, je to tak? Ne, já si myslím, že kdyby... Je to jedna z klíčových otázek, ale v tuto chvíli je to o tom, jestli naše priority jsou investovat přednostně další peníze do střední školy, kterou jste nějakým způsobem už nedefinovali, my s tím, rozumíte, my ten projekt můžeme ještě měnit, jo? Ale prostě ty limity, které tam jsou, jednak tím pozemkem, jednak tím umístěním, jo? Tak ty se nám prostě nelíbí. Jo? Takže my jsme se rozhodovali, co s tím dělat, a v tuto chvíli jsme se na radě shodli, že i kdybychom nakrásně ty peníze někde zkrastili a třeba i zadlužili zase dál obec, jo, protože ta účast by tam byla minimálně 20% nebo 15%, takže bychom do toho prostě nešli. Jo. To je ta odpověď. Ano, za těchto podmínek my nechceme investovat do JVC, do Jesenického vzdělávacího centra. Dobře, takže to je o tom, já to cítím jenom o tom, že se vám nelíbí umístění a ta budova. Protože ostatní akceptuje... Vám to teď všechno řekl. Co to furt mluvíte tady? Teď vám to řekl. O tom, že není zajištěno financování, nemůže být ani řeč, pokud jste s nikým nediskutoval o tom, jak je to možné financovat. A druhá věc o provozování. A proč bych to dělal? O provozování, ano. O provozování, takže jste říkali, to je jedna z klíčových věcí.
To jsem neříkal. Vy jste říkal, že financování je jedna z klíčových věcí. Jo, klíčová, že pro to rozhodování? No ano. Určitě je to jedna z klíčových věcí, ale... Ale teď mi říkáte, že proč byste vůbec dělal se ptát na financování? Protože tam byly jiné klíčové věci a v souhledu, nebo v součtu tyhle ty věci, o kterých mluvím... Vy jste říkal, nebo nevěděli jsme, jak to vůbec provozovat. Mluvil jste s někým na kraji, s vedoucím odboru školství. Byla dohoda, že by nám zařadili tuto síť, nebo do sítě středních škol? Tu záležitost. Mluvil jste? Ptal jste se někoho na tohle? Teď vám říkám. Budou dávat neinvestiční peníze. Investiční vám nedají, musíte řešit dotace. Ptal jste se někoho z rozpočtového výboru poslanecké sněmovny na to, jestli je možné to realizovat a zároveň. Ale já nepotřebuji znát odpověď na to, jestli to je možné nebo není to možné realizovat. To je u mě teda arrogantní přístup k jednomu z nejklíčovějších projektů, který slibovali všichni ve volebním programu. To je právě ten váš model. Za prvé pro nás není klíčový, za druhé jsme ho neslibovali. Já bych tady chtěla říct, že třeba TOP 09 Adam neměla žádnou střední školu na svém programu. Takže my jsme třeba žádnou střední školu nenabízeli, voličům vůbec jsme ji ani nechtěli. A jako pokud vy to považujete za nejklíčovější projekt Jesenice, tak je otázka, jak jste to zjistil, že to má být nejklíčovější projekt. Na základě čeho jste se vy tehdy rozhodl ten projekt začít realizovat, jestli mi můžete odpovědět. Vzhledem k tomu zárůstu rozpočtu obyvatel, dílu demografických rozložení, diskuzí se školou, víte, že rozšiřujeme školu, tady by nám samozřejmě očerpala velmi výrazně případně kapacitu přeplněné základní školy a tak dále. Já si myslím, že ta potřeba, mluvilo se o tom, všichni se s tím stotožňovali, mluvilo se o tom jako mnoho. Dobře, můžeme připustit, nebo takhle, na tomu práci. A proč vy teď on to zavrhujete a děkuji se ptáte? Já bych teda tady k tomu jenom chtěla reagovat, měli jste nějakou, říkáte, demografického nárůstu a tak dále, demografickou třeba studii na základě, které jste se rozhodlo? Samozřejmě, to všechno bylo učiněno. Bylo. A kde je ten zpozice? Je to já? Že to bylo. To bylo, tak to zjistilo na obce, tak já. Žádná tam není. Jsme do posud žádnou neobjevili, že se zpracováváme. Takže. Teď jste se dostali k tomu, že vlastně žádná střední škola není potřeba a že není to prioritou, která jsou dostané vedení. Ale tady z toho, co vy odpovídáte, tak to bylo vyřešeno. Před dvěma a půl lety opravdu nejlepší demografických zpráv jsme řešili několikrát. Tak se to povíte aspoň na jednu. Jestli se můžu vrátit, je školství to jedna, že tam bylo několik let na podstatě nejenom naše jako obce Jesenice, ale Praha Západ a kraj. V podstatě veškerý ten vývoj tomu směřoval, protože tady nikde nic není. Ty podměty byly i od občanů, protože v podstatě ne všichni jsou ochotní a rádi, aby děti jezdili, dojížděli, protože jsou víceletá gymnázia do Prahy. V podstatě to všechno byly podměty k tomu, aby se vůbec o tom začalo uvažovat, že ještě a tak dále. Takže to nebylo proto, že my jsme si vzpěti na radě a řekli, uděláme tady střední školu, budu celé zaráží, že vy si v sedmi na radě řeknete, sednete a řeknete, že tu střední školu neuděláte. My jsme neřekli, že střední školu neudělá. O tom, protože vlastně chcete na vypověd lidem a žádosti a tak dále, tak proč si neuděláte teď ten průzkum, jestli to uděláte. Pořád opomíjíte ten dodatek, že za těchto podmínek ji nechceme. To je to důležité. Takže ne, my nemáme žádný jiný pozemek, my pouze budeme hledat řešení. A jenom chceme najít lepší řešení, chápete to? Takže řešení, kde vám kraj nabídne na tenhle inzerát, že vám dali ve škole, nebo jaký lepší řešení? Já ho tam teda nevím. Tady má otázka, že bylo projednávání s vedením školy, jak to řešení, tak záměr střední školy. Včera jsem byla na jednání pana magistra Buchala, ředitel základní školy, do toho přítomné tady zástupce pro vnitřní pana magistra Kučnára. Pan ředitel řekl, že ze školy za školu a za obec nikdo s ním ohledně tělocvičen nejednal a že o střední školu zájem nemají, že spíš by uvítali, kdyby se rozšířilo základní školství. Dál sem chodí mraky občanů z Jesenice, kterým jste slibovali jednosměrky a když se dozvědí, že by se tady plánovala další střední škola nebo další dopravní zatížení, tak prostě se tomu brání zuby nechtějí, že v žádném případě nic takového nechtějí. Řešili jste otázku, kdyby se tam... Ptali i občanů z Horních Jirčan. Ano, já jsem z Horních Jirčan a já jsem se při roznášení volebních letáků ptala i na tuhle situaci. A u nás zásadně všichni chtějí, aby jejich děti docházely do středních škol do Prahy.
protože stejně by je nedali sem na střední školu. Takže plánovali jste třeba, jak byste nabídli, nebo jak byste sem nalákali kvalitní kantory na střední školu, co byste jim jako obec, jestli jim se nabídli? Pracovní příležitost, tak jak tak těch máš prace, ale bez dojištění a bez dalšího. Tak se podívej na inzeráty, nebudeme si štěkat. Je problém, že se musím mít kvalitní kantory na základní školu. Já si myslím, že na základní škole máme velmi kvalitní. Nákup na střední školu. Může se paní Čekanová teda... Že ve škole máme kvalitní učitelé. Ale potřeba je zkvalitovat. Chci říct, jak bychom teda záměr, nebo jaká je realita toho, že tato škola měla být soukromá, že to měl být provozovatel soukromé gymnázium. Tam to nebylo takhle daný řečení, že je soukromá, až vůbec přišlo v potaz, že by střední škola tady byla dobrá, teda na ty podměty a tak dále, na jednání s krajem a podobně, tak v podstatě se řešilo, nebo snažilo jsme se získat lidi, kteří s tím dělají, jaký v podstatě by se to dalo udělat, jakým stylem. Já nejsem učitel, pan starosta bývalý není učitel, nepohybuje se v tomhle tom prostředí. Čili neexistovala žádná dohoda s soukromým gymnáziem Altis, že by tuto školu provozoval? Žádná dohoda ani podobného neexistovala, ani dohoda. Bylo spousty konzultací kolem toho, že bylo dobré realizovat. Se oslovili více, jo. Zřizovatelná provozovatelná byla Albert. Tam nebylo vyjasněno, jestli obec nebo Takže tohle mělo jaký charakter? Tohle mělo charakter lidí, kteří sem přišli, nabídli své služby a my jsme využili, protože jsme chtěli vědět, jaká škola by mohla nebo nemohla. Ale měli jste něco jiného ještě rozjednaného? Rozjednaného jsme měli, podněty byly, nemám malůvky, v podstatě to bylo v rovině konzultací. Můžu se zeptat teda, proč jste tento projekt, který byl zpracován, byl vysloveně na předložení podkladů soukromé gymnázia Altis. Pane místo starosto, z čeho bych měla vzít podklady? Proč se bavíme o této věci? Protože mě to zajímá. Protože vy žijete v nějaký schizofrenní situaci, že tady prostě všechno, co se dělo, tak bylo špatně, bylo vedený s nějakým záměrem prostě něco zpronevěřit a tak dále. Nežiju. Ne, vůbec ne, mě to prostě zajímá. Vůbec mě to zajímá. Zkuste se vrátit do té věcné roviny. Já jenom říkám to, že vy tady máte budovu, na kterou máte stavební povolení, máte ji v dobrém pozemku, za výhodných podmínek pořízeno, a teď je teda na vás, jestli to realizovat budete nebo nebudete. Malý někde jsme na internetu našli, že ve volebním programu se střední školou měli. Teda. Kdo? Já jsem měli napsáno, že podporuje projekt střední školy. Dělal jste si průzkum mezi lidma, jestli chtějí základní školu, aby se tam tady popíjali. Máte svou školu, aby stála tam, kde stojí. Zeptejte se těch lidí, nechtějí. Všichni chtějí, aby jim chodili děti do školky, všichni chtějí, aby jim chodili do školy, aby střední škola byla u nosu, ale nikdo nechce, aby to bylo poblíž jeho obydlí, protože to zatěžuje automobilovou dopravu. Je to pravda. Nikdo nechodí pěšky, všichni si autem. Jinak bohužel. Takže dáme střední školu na nejúžší silnici, jasně. A nejvíce frekventovanou dopravu v Čechách. Tam bylo rozšířené, jezdilo by se tam s Budějovický, Vesteckou a tak dále. Nejezdilo by se tím směrem. Když už hledáte a chcete najít nějaký řešení, tak ho najdete. Já jsem viděl velký problém v této diskuzi, a to je v tom, že vy směšujete dvě věci, které nejsou jako slučitelné. To je jedna věc je otázka, jestli ve vesnici bude střední škola, a druhá věc je zcela nesmyslný návrh na špatnou budovu na špatném místě. A a vy se ptáte neustále ve smyčkách na jedno a na druhý a vždycky si... A vždycky berete odpověď na jedno a přednímáte tu odpověď na to druhý. Snažte se to oddělit a uvidíte, že to je vlastně velice jednoduchý a snadně rozumí. Váš myšlenkový tok, nicméně já si myslím, že podstatný je zeptat se, jestli chcete střední školu nebo nechcete střední školu. No to je podstatný. Teď jsem se dozvěděl, že teda nechcete střední školu. No a to je právě ta vaše chyba. My neříkáme, že nechceme střední školu, říkáme, že nechceme tuhle budovu. Ale nejlepší bude Bříčany.